Minulý měsíc se nesl ve znamení německé výstavy Gamescom, která měla i přes tunu oznámení z E3 stále co nabídnout. Kromě nových informací o již oznámených titulech jsme se dočkali také úplných novinek, mezi které patří třeba právě Age of Empires Online. Sáhodlouze popisovat tuto strategickou sérii nemá žádný smysl. Zaměříme se proto na slůvko online, které už dopředu prozrazuje, o co půjde. Ano, z Age of Empires se stává ryze multiplayerová záležitost, která by se měla vyznačovat maximální přístupností, ovšem ne na úkor nastavené obtížnosti. Tu budete moci otestovat nejrůznějších herních modech, namátkou v kooperaci nebo klasickém duelu. A jelikož jde o moderní záležitost, počítá se také s maximální provázaností se sociálními sítěmi, jako je Facebook a Twitter, a možná také trochu infantilní grafikou, která zapadá do současného barvičkového trendu. Age of Empires Online. Další hrou, která se v Kolíně dočkala svého představení, byl již šestý díl série Heroes of Might and Magic. Ovšem lehce pozměněný název na jednodušší Might and Magic 6 Heroes dává tušit, že i zde se vydáme cestou postupného odlehčení konceptu. To všechno s vidinou nalákání dalších hráčů, ze kterých vývojáři postupně dělají naprosto neschopné jedince, kteří se nejsou schopni popasovat s nějakým složitějším herním systémem. Tyto úvahy ale nechme stranou a pojďme si prozradit, co nového nás ve hře čeká. Předně by to měl být nový systém reputace, na základě kterého si prý budeme moci lépe upravit hru podle svého gusta. Další změnou projdou mapy, které by měly být v šestém díle mnohem větší než je v díle předchozím, a nakonec nebude chybět ani propracovaný příběh, držící celou hru pohromadě. Konkrétně se v něm přesuneme přibližně 400 let před zmiňovaný pátý díl, kdy se k životu probouzí Archanděl. Úkolem bude zastavit Archandělovo běsnění a vrátit ho zpět mezi mrtvé, tentokrát na dobro. Abyste si ale nemysleli, že zapomínáme na vyznavače realistických her, sázíme na třetí místo novou hru od Paradox Interactive s názvem Cities in Motion. Trailer na pozadí vám již prozradil, že se podíváme do pěkně zpracovaných měst a postaráme se v nich o chod hromadné dopravy. Řečí čísel vám budou k dispozici 4 metropole – Vídeň, Berlín, Amsterdam a Helsinky, v nichž budete moci postupně uplatnit až 5 druhů dopravy. V rámci nich si budete muset vystačit se 30 vozidel a na 12 scénářích předvést váš Vedle kampaně dostanete rovněž možnost pustit se do nekonečného sandboxového hraní a nechat vzkvétat město i s řešením MHD přesně podle vás. Vedle spravování dopravy ale budete muset počítat i s ekonomickou stránkou věci, což nebude podle vývojářů nic jednoduchého. Cities in Motion nalezne uplatnění pokročilý ekonomický model, ve kterém se každé pokusy o open card a další libůstky tvrdě trestají. Kolečko nových titulů uzavřeme v duchu realismu a zcela určitě tím potěšíme virtuální piloty. Slavná série Flight Simulator znovu ožije se hrou Microsoft Flight, která přímo naváže na poslední díl, z něhož jsme se mohli poprvé těšit před 4 lety. Nový letecký simulátor od Microsoftu by měl disponovat realistickou a maximálně propracovanou grafikou, stejně jako propracovaným letovým modelem a obří porcí obsahu. S ohledem na přání vývojářů, že by chtěli předvést letání novému publiku, se dají očekávat nápadité mise, které však budou moci zkušení harcovníci přeskočit a nenechat se jimi rušit na pravidelné lince Delta Airlines z Prahy do New Yorku. Teď už se ale přesuneme do fantasy světů, ve kterých se budou odehrávat hned 3 následující hry. První z nich je obří RPG Dragon Age, konkrétně ho připravovaný druhý díl, jen se svého oficiálního představení dočkal v polovině léta. Do dnešního dne už stihli vývojáři vyzvonit spoustu detailů, ale stále chyběly informace o plánovaném dnu vydání. Asi nikdo nebyl tak bláhový, aby čekal, že Dragon Age 2 vyjde ještě letos, proto nás vlastně ani nepřekvapuje, že se s ním počítá až na konec prvního čtvrtletí roku následujícího. A to přesně na 11. března 2011. Vývojáři tak mají dostatek času doladit všechny nové prvky hry a připravit pro Hawkeyho, čili nového hlavního hrdinu, vše podstatné. Od příběhu přes vylepšený soubojový systém až po filmový zážitek, v rámci kterého zažijeme dlouhých 10 let ve světě Dragon Age. Společně s tím pak máte čas i vy, kdo jste první díl nehráli, abyste se mohli obohatit dostatečnou porcí atmosféry a březen vás nezastihl nepřipravené.
Využít k tomu můžete i chystanou ultimátní edici prvního dílu, obsahující datadisk i všechny dosud vydaná DLC. Další zásek na pažbě fantasy her dělá druhý díl akčního RPG Torchlight, který byl oznámen z kraje srpna. Je vcelku jasné, že vývojáři začnou přesně tam, kde v případě původní hry skončili, a nabídnou tak hráčům další porci nebezpečně návykové zábavy, samozřejmě i s nějakým tím vylepšením. Devizou druhého dílu by se měl stát kooperativní multiplayer, po kterém se volalo takřka i hned, co utichla první vzrušná vlna z povedené premiéry. I to byl nakonec důvod, proč vývojáři pozastavili práce na chystaném MMO zpracování a pustili se raději do tvorby regulérního druhého dílu, aby lačnící dav hráčů umlčeli a měli posléze více času a prostoru pro tvorbu zmiňované onlineovky. Další věcí, na kterou se ale můžeme také těšit, je možnost nechat vaši postavičku odejít do penze. Když totiž dosáhnete nejvyššího levelu a herní svět poznáte jako vlastní boty, nebude mít už smysl, abyste se v něm pohybovali nadále. Ukončením života vašeho hrdiného avatara ovšem dostanete unikátní bonusy pro postavu novou, a to se prý vyplatí. Jen škoda, že si budeme muset ještě půl roku počkat. A do třetice série z nejzajímavějších, Diablo. Jak už jistě víte, vývojáři z Blizzardu se příliš nemají k tomu, aby oznamovali datum vydání svých her, když si jimi ještě sami nejsou jistí. Proto tedy nemůžeme s určitostí říct, kdy se na nás toužebně očekávaný třetí díl Diabla chystá, a nezbývá nám nic jiného, než čekat. Na druhou stranu se ale můžete společně s námi těšit z čerstvých informací, pocházejících z již několikrát zmiňovaného Gamescomu, kde se to Diablem 3 letos jen hemžilo. Ve videu, které sledujete na pozadí, vás producent Jay Wilson seznamuje s NPC postavami, takzvanými řemeslníky, které budete postupně potkávat. Důležité bude, abyste si u nich vybudovali důvěru, neboť tyhle postavy se k vám v určitých momentech přidají a pomohou při nejrůznějších situacích. Abychom se ale bavili konkrétněji, čeká na vás například kovář, který vám opraví zbraně či připraví speciální nefunkční makety mečů, palic nebo kladiv, které se aktivují až po vložení některého z drahých kamenů. Dále vás potká kouzelník, schopný očarovat vám kusy výstroje či identifikovat kouzelný předmět v okolí. A nakonec to bude klenotník, zabývající se, jak jinak, než všemožnými drahokamy, rubíny, ale i prsteny vhodnými k očarování a tak dále. Zajímavě se pak tváří také slíbená funkce, kdy vámi vybraný řemeslník bude moci z hrubé suroviny vyrobit nějaký náhodný předmět, jenž by vám měl pomoci v dalších bojích uvnitř velkých dungeonů.